Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hynek Medřický. Večer. Pane Medřický, jak vás mám správně teďko tady nazvat pro diváky, tu vaši specializaci s tím světlem? Tak často mi říkají světlonož. Světlonož. Světlonož, no. Ale světlonož s malým S. Ano. Protože ten světlonož s velkým S, tak to byl Lucifer, jo? To byl Lucifer, jo. Takže... Ale vy jste vlastně po mnoha letech expertem na světlo. A na tmu. Ta tma je důležitá. No a na tmu jsem expert taky, jako... No, to si každý myslí. No. Ale kolik jste spal na dnešek třeba? No, na dnešek, já tam mývám někdy odpoledne takovej momentí, že si tak mihuluju jako. Jo. A to nebylo samozřejmě, ale já spím tak 7-8 hodin. No, to je správně, no. No. A v jako, absolutní tmě? No, v Praze to nejde v absolutní tmě. No, jde. Když si uděláte perfektní zastínění, jako my máme doma, no. Tak jednou jsem šel na WC a vrazil jako jsem... Jako za celý svůj život jste šel... Ne, jednou v noci, jako v noci. Jednou v noci. No, to mě zajímá v noci, no, jestli jste šel jenom jednou v životě v noci. A tam je taková tma, že já si nevidím na špičku nosu. No tak to asi nevidím ani, když je světlo, ale... Záleží, jak máte dlouhý nos taky, no, ale... A já šel kolem skříně a ta skříň byla otevřená a jaká je tam tma, tak jak jsem šel, tak přesně mezi rukama mi to vyšlo... ty dveře o té skříně. Tak od té doby už chodím takhle. A vy máte takovýhle zážitek s bouračky malý. No, s bouračkama v noci, když je tma. Ale podívejte, mi tam trošku, Ivanka nechce tu úplnou tmu. No, ale mělo by to správně. No, jí to nevadí. Ona spí i v denním světle, jako že jí to... Vadí, to jenom neví. Vadí, no, já to říkám, ale ona říká, že já melu a dělá si, co chce. Ale já úplnou tmu taky nechci, protože úplná tma mě, pak jsem dezorientovaný, kde jsem, když se v noci probudím a potřebuji jít na toaletu. Ale na druhou stranu, ono tmy je čím dál míň. No je. Já jsem vám přinesl knížku taky. No já jsem chtěl dát najevo, že o tom něco vím. Jo, vy jste ji viděl, jak jsem ji přinesl. Ne. Ne? Na tohle je manifest, to za manifest za tmu. Johan Eklev to napsal, Švéd. Eklev. Eklev, no. Aha. A já když jsem to přečet, tak jsem si říkal, já už ji nemusím psát, už tam všechno je. Je? Tak to dejte Ivance, moc krát. Aby věděla, jak důležitá je v noci tma. Protože vlastně půlka času je tma a půlka je světlo. No ale tak, a jak je to s tím světlem? No tak světlo bychom měli mít denní, to znamená slunce, ano. Ve dne. No dobře, ale když... A když je tma, tak má být tma prostě, no. Melatonin stoupá večer za podmínky, která je, že je tma. Jak se projeví to, že jsem v noci nabral málo melatoninu? To se neprojeví v noci, to poznáte až ráno. No jak to poznám? No, že nejste odpočatej. Nebo se to pozná potom v průběhu dne, že se cítíte unavený a že si musíte dát toho šlofíka právě, ten power nap. Protože ten power nap se jako... To je známka toho, že jste vlastně nekvalitně spal. Protože kdybyste spal dobře jako já třeba, já si lehnu na pravej bok a ráno se na pravém boku probudím. Vy si leháte na pravej? Na pravej, tady na ten, no. No tyhle levej, co ukazujete. Aha. Celou dobu... Jste nějaký nevyspalej dneska. Ne, to je ale známka, to je zhoršený úsudek. Protože už je 20:30 nebo kolik, prostě už je na mě pozdě. Na vás je pozdě, jo. A kognitivní výkon na nule normálně mám. Ve 21:30 já už za chvíli usínám normálně. V 5:50 třeba se probouzím spontánně. No. No ale tak musíte taky koukat na ten život, ten nějaký časový úsek, kolik dáte do spánku, že? No 8 hodin. Neprospal celé. Jako. Právě, že jenom 8 hodin. 8 hodin no. Dáváte. No, ale... Ale ještě ta strana, jo. No ta strana, tak no. Tak já jsem si celou dobu myslel, že spím na pravým, jo. No. Tak teď jste mi řekl, že na levým, teda. No. A víte, že je lepší spát na pravým, jo? Jo. No. A proč? Protože se ráno probudíte unavený, protože si srdce a tyhle orgány, co jsou důležitý, jsou vlevo.
a tím, že na nich ležíte, tak to srdce tam je jako to a dře. Takže je lepší na druhý a ono si tam tak hezky bimbá. A já jsem právě myslel, že na levém. Ne, ale oni říkají, že lidi, kterým hrozí třeba infarkt nebo takový a mají tohle ohrožení, že rovnou spějí na pravém, takže vám to asi nehrozí. Tak mě to nehrozí. No. No, ale já mám potom zmuchlaný vlasy jenom na jedné straně, já to tím poznám. To nevypadá, že je to jenom na jedné straně. To mi říkají taky. No. A dokonce na sociálních těch sítích mi občas napíšou, že mi pošlou peníze na holiče. Nebo na hřeben. No. Tak já jim posílám číslo účtu, ale zatím nikdo nic neposlal. To. A to není tak... A možná jste přespalej, že oni jsou tak ty vlasy jako rozhozený. Ne, to já musím vypadat jako blázen, když říkám lidem bláznivé věci. A jak je to s tím letím, když takhle poletím, tadyhle jako tenistky, když poletím? No, jetlag. No, jetlag. A to ale... Na mě to působí. A on je horší prý. Na jednu stranu když je to horší. Když se letí na západ, je to lepší. Když se letí na západ. A jak vy to máte s jetlagem, s křivánkou? No, já nikam nelítám, já se bojím lítat. Já se pohybuju pomalu. Jo, jo. Jo, i mezi přestávkami. Ale ten jetlag to nám udělá čurbe z těch hodin. No, hrozný. Protože ten dirigent, on vlastně má dvě partitury. Když přichází světlo, tak hraje podle not. Jo, to je, řekněme, každá buňka a orgán, to je jako vy tady, takhle orchestr. A když ten dirigent jedinej pozná, že je to světlo, tak on hraje podle not, na kterých je napsáno den. Ano. Hraje, řídí ten orchestr, ano. Hrajou perfektně. A pak, když je noc a přestane přicházet ty modrý a azurový vlnový dílky, proto se mluví o té modré, že je tak špatná. Aha. Tak jenom ten dirigent jeden s takovou zkratkou dostane informaci, on zaklapne tu partituru, na které je den, a vezme druhou partituru a na té je napsáno noc. No. Jenže u většiny z vás je pravděpodobně zmatený ten dirigent. On neví, podle které partitury má hrát, protože toho světla je moc. On si to potom plete. A to vypadá, že vy jste jediný, kdo tady spí dobře. Tak můžeme nechat hlasovat. Kdo dneska spal míň než 6 hodin? Nikdo. Tak to je dobrý. Jo, tamhle pár. A míň než 5 hodin? Si tady z toho děláte seminář nějaký? Pardon. Míň než 5 hodin? Tak kdyby tady, jo, seděl ne já. Ale ten pětihodinář, jo? Ale Matthew Walker. Tak by vám řekl, kdo spal méně než 5 hodin, bude mít o 40% menší varlata. Jo, to by řekl. Což pro ženu není tak hrozná zpráva. No. Pro ženu není, ale ta žena má většinou nějakého partnera, a takže jí to vlastně zajímá. Počkejte, a když spíte málo hodin, tak se vám zmenšují varlata, jo? Já spím právě 8 hodin. Já vím, tak... Všem je jasný, proč tak machrujete, ale... Podle téhle teorie by plno mužů bylo bez varlat, jako na druhou. No, to nevím. To... No a prosím vás, to se teda děje mužům, a co se děje ženám, když nespí? Ženy mají blbě spějí, no. Jo, takhle. Jak jednoduchý. Jak jednoduchý. Ona je nevyspalá, no, to je bez varlat, no. No, aspoň se ten chlap dobře vyspí potom, ne? Jo. Bez varlat se spí výborně, ne? Nemůžu posoudit. A vy jste ženatý, pane Medřičtí? No, už hodně dlouho. Jo. 26. No to nemusíte, tak nejsme tady na úřadě, ale... Ne, a jak to máte doma s paní, pokud jde o ty světla, jak se domluvíte? No... Jako to se řídí ona podle vás, jako? No, asi jo, no. Jo, čili vy zhasnete? Lidi mi i za to platí, že jim říkám, jak mají svítit. No ale žena ne asi, vaše paní, ne, ta ne. No ale ne, mě by zajímalo, jestli nemáte rozpory světelný. Ne, nemáme. Že vám třeba řekne, to je to tvoje zhasínání. Ne, já jí to doložím měřením a ale spokojím. Všechno změřím, ale chodím měřit i ven. A já jsem vám tam dal záložku. No. Dovnitř. Jsem viděl, no. A to můžete nalepit na nějakou lampu, co svítí bíle. Proč svítíš bílé světlo? No. To bych mohl dostat přes držku někde. Ne. To vás nechají právě a na druhé straně je návod, jak se to použije. A vy to... Nalepte na sodíkové výbojky oranžové světlo. Nelepte právě, nelepte. Jo, nelepte. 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 No, já hovno vidím, co s váma mluvím. No, protože vás tady oslovím to světlo. Ne, já furt myslím na ty varlata, já vůbec vás nevím. No a
co když mají lidi směny, že pracují ve dne, pak v noci, no, pak odpoledne? Tak to je průšvih, no. A ty chlapy, ty musí být úplně... Právě. Co? Právě. Právě, jo. Ty bláho. Já si samozřejmě vážím každého člověka, který nastupuje... No to já taky, no, ale já nevěděl, nocní, že to takhle na stojí. Na službu, jako policie, hasiči, ano, no, zdravotníci, že jo, ty jdou do služby. No. No ale proč se vyrábí třeba jakou... nábytek v noci, to nechápu. No ale i tyhle chlapy, oni nevědí, za jakou cenu to dělají. No právě, no. Že jo? A to by se mělo zveřejnit. No, teď už se to zveřejnilo. My jsme teď první, kdo tady přinesou vlastně takovou barlo nebo ruci. To sotva řek už. No. Teďko nám by zítra nastoupili hasiči v noci do práce, že jo? No nebo řekne, jak chci mít ještě děti, já už noci nedělám. He. Ale ty... A to teda budu muset ověřit, to je strašná ročníky, informace od vás. Ty mladší ročníky, ty to jako zvládají líp, ty noční. Ale po 10 letech už se nedoporučuje pokračovat dál. No to si vemte, že oni ještě dneska, ty chlapi, jsou jako vesměs neplodný. No, tak teď až je... víme z čeho, že jo? No ne, a teď ještě přijdou o ty znaky pohlavní takovýhle. Hmm. Tak to pak, aby jsme si svítili sami, nebo co? No musíme svítit takovým světlem, které právě v noci neobsahuje ty vlnové délky, které můžou toho našeho dirigenta rozhodit. Desynchronizovat právě. No, ale takže 8 hodin je... Optimum. A když spíje do 7, tak to není tak hrozný, ne? Třeba v létě se může spát 7. Ale pak by to chtělo v zimě třeba 9. No, a kdybych spal v zimě 9 a pak ráno si dám bílý světlo, v poledne si dám taky bílý, taky bílý a večer si pak dám oranžový. Mm-hmm. A pak budu na urologii něco ukázat. A ten bude říkat, pane Krauzi, je vidět, že svítíte správným světlem. Ne. A ty doktoři už to vědí. A já mu řeknu, nejenom svítím, pane. Jo. I dobře spím. Vždyť se podívejte. Jo. Jak jsem vyspalej. A to má i krátkodobý vliv třeba? No. Jako třeba, když týden nespíte, že se to jako nějak zmenší? Nebo... To asi ne. Ne. Takhle týden to vydrží. Jo. No vydrží máli co, že jo? No. Když jste předtím měsíc nespal, no tak už je to jedno. No protože když budeme spát, tak nejenom, že to bude mít tyhle ty benefity, ale bude to mít i, že budeme zdraví až do smrti. No tak díl to nejde. No, ale to se, jako všichni se smějou, že zdraví až do smrti. No, protože jsou živý, ale... no, tak se smějou, no. No, to se říká, asi tý hladovému nevěří, že jo? No. Ale ve chvíli, když se nad tím zamyslíte, tak já chci být zdravý až do smrti, já chci umřít někde na procházce v lese, ne? Jo, vy jste takhle romantik, no. Jako. No, tak to já bych šel s váma, když tak, ale... Zastavte se, jestli budu doma. No dobře, ale když třeba spím i ve dne, tak by se naopak ty vedla tam mohly zvětšovat. No právě, že ne. Že to se nesčítá. Vy potřebujete spát v kuse. Proto jsem tak rád, že já spím na tom, teďkon se mi řekl, že na levém boku. No. A celou noc, a já se neprobudím, prostě já si lehnu na pravém boku. Vy jste se sem přišel hlavně vytahovat, jako. Ne. Já jsem na svém osobním příkladě chtěl vám všem říct, promiňte, jak máte žít ode dneška. Dobře, a vy ležíte teda na levém boku, jak se ukázalo pro vás překvapivě. No. Celých 8 hodin? Já se ani nehnu. Nehnete, aha. Ne? A vaše žena spí na pravém boku vedle? To nevím. To nevíte, já spím na té druhé straně, já na ní nevidím. Jo, vy na ní nevidíte? Ne. Aha. A máte sny? Někdy jo, někdy ne. Ale většinou jo. No já taky, no. Protože to je správně. Protože když máte sny, ale my si pamatujeme až ty poslední, až ty nad ránem. Mně to stačí. Tak to je důkaz toho, že se přetáčí REM a non-REM spánek. Jo. No, mně se přetáčí hodně. No, já mám učebnicovej. Pane Medřický, vy jste takový noční machýrek, jako. Jo. Protože já chci jako ukazovat, že to jde. Že to jde. Jde. A až půjdete dneska domů, tak si cestou říkejte levá, pravá, levá, pravá. Hynek Medřický! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi zatím na starobu tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.